Radim Heřman, autor dvou gólů v dnešním vítězném zápase. To utkání bylo strašně těžké a určitě se lámalo až na konci. Jak jste to viděl vy? No, určitě z mojí strany je to hodnocení zápasu jednoznačně pozitivní, protože vyhrát první zápas, získat 3 body, to je strašně důležité ještě před domácím publikem. A určitě to nebylo jednoduché utkání, skončilo to 6-3, ale v podstatě do poslední chvíle to bylo v podstatě ještě vyrovnané utkání a mohlo se stát cokoliv. Takže z téhle strany určitě paráda. Pelřimov hodně zlobil, v čem byl nejvíc nebezpečný? Mě mají určitě šikovní útočníky v tom předbrankovém prostoru, uměli kombinovat, z toho pramenily naše chyby někdy v obraně, kdy jsme jim dávali hodně prostoru. Každopádně je důležité, že jsme to zvládli, dali jsme hezký góly a popravu si odnášíme z mé strany 3 body. Váš útok hrál po druhé takhle pohromadě, jak vám to sedí po složení? Kluci jsou hodně šikovní, hodně jsou technický, musíme si říkat, aby jsme šli hodně do brány, aby jsme hodně stříleli, ale z mojí strany musím říct, že jsem spokojený. Dali jsme dneska 4 góly, takže určitě dobrý. V sobotu zajíždíte do Písku. Jaký se tam dá očekávat zápas? Bude to něčím odlišné, nebo se spíš budete soustředit zase sami na sebe? To se uvidí, určitě se budeme soustředit sami na sebe. Budeme hrát to, co vlastně od posledního přípravného zápasu, budeme hrát co nejlíp umíme. A já doufám nebo věřím, že bychom měli vyhrát. Děkujeme, díky, ať se daří. Jasně, díky.